Těch nespokojených ovšem velmi výrazně přibývá. Letošní jaro 2017 je ve znamení velkých nepokojů udajících se při možnosti vyúčtování. Přišlo vyúčtování a je hoň na střeše. Jo, protože byly dvě zimy 14-15 nebo 13-14, které byly vyloženě slabé, takže s vyúčtováním tepla byli všichni spokojeni. Pak přišla další zima, teďka to šlo 20-30% nahoru na těch bytech, takže už se píšou různé energetické posudky, žaloby a podobné věci, jak to, že se vyúčtovává daleko víc tepla. Už jsem taky psal nějaký takový posudek energetický, ale to gro teprve přijde, protože máme květen a ještě v květnu dálkové vytápění s radostí topili. Jo, protože je topná sezóna. Na začátku května ještě sněžilo. To znamená, že letošní jaro 2017 přijde vyúčtování až v roce 18 a už to jaro se prý projevilo téměř, média tvrdí, 60% z hlediska celoročního vyúčtování tepla. Takže už teď je zaděláno na velký průšvih. Nebo není to průšvih? Proč? Pro teplárně je to výhoda, stát z toho taky dostane DPH, jenom občané to zaplatí, na obyvatele bytů. Takže cena tepla začíná být sledovaná. A těch, kdo se o to zajímají, je čím dál více a jsou nespokojení.